Koupíte si luxusní vilu za 200 milionů korun a pak se stěžujete na příšerný smrad? Jak je to možné? Dubaj potřebovala víc pobřeží pro luxusní rezidence a turismus. Ale když nemáte dostatek pevniny, co uděláte? No, postavíte si ostrov. Palm Jumeirah vznikl navezením 120 milionů kubiků písku a 7 milionů tun kamene. Po dokončení se nemovitosti rozprodaly jako vajíčka ve slevě. Vily za desítky milionů dolarů, luxusní hotely, výhled na oceán. Všechno vypadalo jako splněný sen. Jenže pak přišel problém. Tvar palmy je skvělý pro marketing, ale ne pro mořské proudy. Voda se v zálivu nehýbe, takže výsledek je odpad, řasy a zapach. A tohle už není ten dream life, který si majiteli kupovali. Je tohle geniální projekt nebo průšvih za 12 miliard dolarů? Sleduj můj profil pro více fascinujících biznesových příběhů.